technologií jsme byli nuceni obnovit naši stávající geometrii, kterou jsme měli v podstatě 9 roků. Geometrii značky Hunter jsme vybrali právě proto, že je to opravdu podle nejenom mého názoru, ale i názoru vrcholného vedení firmy, s kterým jsem vlastně tohleto řešil. Je to takzvaná Formule 1 mezi těma technologiema. Prostě je to špičková technologie, která nabízí v podstatě všechno, co můžeme potřebovat k seřízení těch vozů. Vybrali jsme ji jako nejlepší řešení daného problému. Zásadní výhodou té geometrie Hunter je v podstatě velice rychlé naměření těch stávajících hodnot, s jakýma to auto v podstatě do servisu přijelo. Procento změřených vozů stouplo několikanásobně. Dříve jsme, dejme tomu, měřili do 10% vozů, které prošly. V dnešní době v podstatě nabízíme geometrii všem zákazníkům, kteří na servis přijedou, aby měli informaci minimálně o stávajícím stavu vozu. A pokud samozřejmě zjistíme nějaké diference od správného nastavení podvozku, pak těm zákazníkům děláme nabídku nebo přímo jim se řídíme geometrii. Ten náměr jsme schopni díky této geometrii a její rychlosti v podstatě nabízet všem zákazníkům víceméně zdarma, což samozřejmě zákazníci vítají, mají informace o svém voze. Nám ten čas, který to zabere, v podstatě nechybí, protože je to opravdu velmi rychlé. A co se týče v podstatě obchodních nárůstů, tam můžu říct, že v podstatě tržby za geometrii nám stouply řádově někde mezi dvojnásobkem až trojnásobkem. S firmou AD Technik v podstatě jsme navázali spolupráci právě na základě nákupu této geometrie. V podstatě dnes u nás tohleto zařízení funguje rok. Musím říct, že jsme kromě Huntera od firmy ADT nakoupili i techniku nebo technologii na gumařinu, to znamená vyvažovačku, zouvačku. Jednáme i o dalších zařízeních, a to z toho důvodu, že s firmou AD Technik jak po straně obchodní, tak po straně jejich servisního přístupu, ať už to byla instalace všech těch technologií nebo třeba návštěva jejich techniků stran, já nevím, aktualizace dat nějakých nebo podobně, nemáme s tím problém. Se službami AD Techniku jsme spokojeni. Hunter, kvalita, rychlost, spolehlivost.